Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Radim Valenčík a dnes to nebude z rušné restaurace, ale bude to snad v klidu. Takže já volám pana Radima Valenčíka, slyšíme se? Slyšíme se, no teď mě to zrovna na chvíličku vypadlo, pak se to samo připojilo, nevím, doufáme, že to všechno poběží dobře, máme i záložní spojení, jak jsme si řekli. Dobře, takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak v první řadě bych měl zájem si popovídat a slyšet váš názor na ty události, které se staly v tom Bělorusku, protože tam se o tom Bělorusku v podstatě nijak nehovořilo a teď po těch volbách se to tak rozvířilo, tak kde se tam v podstatě objevily zase ty neziskovky, které jsou placené ze zahraničí, mimo jiné i z České republiky, a snaží se tam svrhnout, udělat Majdan, barevnou revoluci, svrhnout Lukašenkův režim. Jak to vidíte vy, pane docente? No, je to jedna z mnohých těch revolucí, které začaly těmi oranžovými a jasminovými. Toto byla snaha o tu takzvanou revoluci typu Majdanu. Ono se to dalo očekávat, protože Bělorusko přece jenom je ve středu Evropy, poměrně blízko středu Evropy, je na rozhraní toho východu a západu a Lukašenkův režim je přece jenom trošku excesivní. Ono udržovat lidově korejský režim ve středu Evropy opravdu není asi jednoduché a já si myslím, že Lukašenko už měl dávno začít s určitými reformami. Takovým tím bezprostředním podnětem byl výsledek voleb, který podle mého názoru, že jo, zase k čemu tam došlo. Kdyby Lukašenko dostal paradoxně méně hlasů, tak by ten výsledek voleb byl přesvědčivější a nebyl by takovým precedencem pro to vypuknutí toho pokusu o revoluci majdanského typu. Tam se patrně předháněli šéfové různých okrsků, kdo bude mít více hlasů, tak jak to bylo u nás za minulého režimu a výsledek byl, že se to přehnalo, volby se staly nedůvěryhodné pro řadu lidí a staly se záminkou pro vyvolání nepokoju. Ten průběh bude odlišný než na Ukrajině, protože přece jenom Bělorusové jsou odlišní, tam nikdy nebyla kolaborace s Německem v takové míře, nikdy tam nebyla taková podpora nacismu a místního nacionalismu, spíše naopak, tento Bělorusko je podobné spíše tomu Doněcku nebo podobně a tam prostě skutečně na podobeninu Majdanu prostě patrně tak to nejde a může to vést paradoxně k posílení vlivu Ruska. Toho se samozřejmě Západ z určitých důvodů obává, proto tam stáhlo na to vojska a reagovala zase na to nějakým způsobem běloruská armáda, čili tam vzniklo napětí podle mě zbytečné a jak to tak cítí ve vzduchu řada evropských politiků, řadě evropských politiků se nechce jít moc do eskalování situace tam a myslím, že se to nechce jít ani Trumpovi, který má před volbami, který určitě Bělorusko by asi nevykázal jako nějaký zvlášť velký úspěch, spíš by z toho mohla vyplynout rizika pro jeho kampaň. A já předpokládám, že tam bude docházet k postupnému uklidnění a hledání toho, jak vlastně otevřít Bělorusko ekonomicky, alespoň na úrovni Ruska. To bude znamenat přifázovat jeho ekonomiku ještě více k Rusku a posílit ten soukromovlastnický charakter, ale privatizaci jdeme tomu nějakou tou malá domů, čili za účastí té nové třídy. To je takový ten lepší scénář. Druhé scénáře vedou k větší destabilitě. Ano, ono se teď i na našich zprávách nebo na internetu objevily informace o tom, že ty policejní a bezpečnostní běloruské složky našli utajené zbraně těch majdanistů, těch členů, těch neziskovek. Nejednalo se o palné, ale o chladné zbraně, to znamená nějaké nože, mačety a tak dále. Myslíte si, pane docente, že by se tam mohlo to zvrhnout do nějakého takového násilí, které teď sledujeme
zásluhou BLM, Black Lives Matter, ve Spojených státech? Ne, nemyslím, že Bělorusko přece jenom je poměrně kulturní národ, národ vlastenecký. Ono se to projeví tím, že ta opozice... A teď to vypadlo. Tak spojení nám vypadlo. Doufám, že se to brzo obnoví, protože... Dostala podobu dobře fungujících stran, protože to je to nejlepší pro Bělorusko, co může být. Politická soutěž a přece jenom určité otvírání ekonomiky, byť i po tom ruském vzoru. Bělorusko musí dohrát to zpoždění, které má, protože uzavřená ekonomika, byť není vydrancována a byť ty okolní západní ekonomiky jsou dneska před velkými problémy, tak také v té globální soutěži neobstojí. Ono se taky tvrdí, že Bělorusku je poměrně mnohem vyšší životní úroveň než ve vedlejší Ukrajině a to by mohlo zapříčinit neúspěch toho Majdanu, nebo toho pokusu o Majdanu a tím více by se měla propojit, jak se správně říká, ta ekonomika s tím Ruskem. Tak ono taky, pokud se pamatuji, tak Bělorusko s Ruskou federací jsou v nějakém svazku, jako spojené nějaké unii, takže tam by ta ekonomika měla být propojená. Ale co říkáte na to, že se tam hodně montuje Čína? Teď ona tam staví opravdu velké překladiště nebo velký závod, který by měl být významným prvkem v tom budování hedvábné stezky. No samozřejmě, Čína hraje velmocenskou politiku a hledá, kde se může uchytit co nejlevněji, a protože Lukašenko potřeboval určitou protiváhu proti vlivu Ruska, tak otevřel Číně cestu, aby vyvažoval vlivy, zase jednoznačně se přihlásí k Západu, se obával, a i když mu v určitou dobu, zejména Spojeným státům, se snažil podbízet, tak zase si byl vědom osudu všech těch, kteří to dělali a jak skončili. Takže on z těchto racionálních důvodů vsadili na čínskou kartu a to je přirozené. Myslím si, že tady byla to spíš jeho iniciativa, než by se tam Čína nějak zvlášť vnucovala. Ne, já neříkám, že se tam vnucovala, ale Čína tam přeci dlouhodobě plánuje ty dvě větve hedvábné stezky. A ta jedna, ta severnější stezka právě měla jít přes to Bělorusko, kde jsou tam investice už v řádu miliard dolarů. No, to je normální, to je logika globálního hráče takhle se chovat. Právě jsme tady říkali v jiných pořadech s jinými hosty, že Lukašenko, já už jsem to říkal ve svém pořadu, hned ze začátku seděl nebo snažil se sedět na třech židlích. Jak se to teďka správně zmínil, to je jasné. Ale proto z toho vyplývá logicky otázka. Myslíte si, pane docente, teďka se budeme chvilku spekulovat, to nejsou fakta, to jsou názory, že Lukašenko tohleto ustojí a že se nebude snažit Vladimír Putin, který tam má veliký vliv, jak jsem zjistil zase z článku na internetu mezi lidmi, nebude se ho snažit vyměnit za někoho loajálnějšího, i když já takového člověka neznám. No, bude to muset být součástí jednání, patrně i bylo. Patrně Lukašenko dostal nějaké ultimátum, že musí předložit realistický projekt střídání personální a cestu k větší otevřenosti ekonomiky a přitom tak, aby se to nezvrtlo, čili jestli Bělorusko někoho potřebuje, tak potřebuje politika zkušeného typu Deng Xiaopinga, který to ten velký transformační manévr v Číně zvládl. Bělorusko to může zvládnout taky. Tak ono je rozdíl, co se týče počtu obyvatel a výkonu ekonomik, že jo? Čína je dneska nejvýkonnější ekonomika na světě, takže tam v podstatě to bylo, řeknu na ty změny, bylo víc peněz, než má no to zase v té době, když nastoupil Deng Xiaoping, tak to zase ta Čína byla úplně v jiné pozici. Ekonomika fungovala velmi špatně, byly tam hladomory, trh tam
v řadě oblastí nefungoval. Mm-hmm. Čína měla po kulturní revoluci, sice už delší dobu, ale řádil tam Gang 4, včetně Maovy manželky, že jo? A Čína vůbec nebyla v dobrém stavu, když ten přebíral moc, a on první, co udělal, že tu moc, kterou získal, si postupně upevňoval velmi chytrými tahy a využili k provedení reform, které teprve Číně propůjčili tu dynamiku a tu moc, kterou nyní má. Jo? Nejúspěšnější politik minulého století, já si myslím, že se na to budeme dívat z jakéhokoliv hlediska, tak je ten Xiaoping. Ano, jenom se tady příliš nemluví, už jsme se jenom o tom zmiňovali, právě proto, že po tom šíleném marazmu ty kulturní revoluce, on tu Čínu v podstatě dal dohromady, že? No, určitě. No nejenom, že ji dal dohromady, ale on byl schopen transformovat tak, aby se stala, aby netrpěla tím, že bude vybočovat z řady těch globálních ekonomik a přitom si uchovala současně svoji autonomii. To byl to největší umění. To správně volit proporce a odlišit podstatné od nepodstatného. Tak teď se vrátíme zpátky do toho, k tomu Bělorusku a sem do Evropy. NATO samozřejmě už má přichystané vojsko v Polsku, protože především Američani, když se zaštiťují NATO, a vojska NATO jsou i na severu v pobalských zemích. Domníváte se, že v případě, že by ten Majdan byl býval úspěšný, že by okamžitě NATO vtrhlo do Běloruska a usadilo se těsně u hranic s Ruskou federací, aby bylo v podstatě jakoby obklíčeno? Já myslím, že ne. To by narazilo na odpor místního obyvatelstva. A dostat se pod tlak v Bělorusku, to je země, která má, však to známe, myslím, i z těch válečných filmů, Bělorusko je velmi obtížně průchodné, zejména pro těžkou techniku, snad tam někde i tehdy uvízli Poláci, když se snažili jít na Rusko kdysi, že jo, za toho Ivana Susanina, a to se nezměnilo. K čemu jsou vám tanky, kterých je dneska teda víc než požehnaně na západní hranici Běloruska v bažinatých terénech a v podmínkách, kdy to bude obyvatelstvo brát jako nepřátelský akt, a když hnedka vedle je velmoc, které se to také nebude líbit, takže nemyslím si, že by někdo šel až do takové hry vabank. A zvlášť, když se celkem oprávněně říká, a myslím si, že to je důležité, aby to všichni si velmi aktuálně uvědomovali, že Trump má samozřejmě velmi silácké řeči, ale je to jediný z posledních snad 10 prezidentů, který nevyvolal žádnou válku vůči samostatnému státu. Ano. No? Jediný prezident. Jediný. A ono to tak odpovídá toho jeho naturelu. On se taky myslí, že se má vítězit ekonomickými transakcemi různé míry poctivosti, když to řeknu takhle. Podrazy v podnikání jsou přirozeným jevem, ale nemá se válčit. V tomto smyslu se zcela zpronevěřili své pozici demokrati absurdním způsobem, kdy právě volbou demokratů hrozí to, že dojde k rozpoutání globálního konfliktu. Kandidáce na prezidenta minulé, tak se nenáhodou říkalo Hillary, že jo? A to riziko je dneska. Biden je téměř nesvéprávný člověk, to je intelektuálně nejslabší kandidát na prezidenta, já nevím, za dlouho poslední dobu proti němu i George Bush mladší byl genius, a je to osoba snadno manipulovatelná a dovedená do jakékoliv krajnosti, čili tam to riziko té změny je obrovské, a tady stejně ale věřím Američanům, že vyberou toho správného prezidenta. Já si to taky myslím, na druhou stranu tady se pořád v tisku píše, jako kdyby už byl Donald Trump poražen. Já jsem viděl přímý přenos jeho projevů na internetu a viděl jsem tu ohromnou podporu, kterou tam on má, a paradoxně mu vyjadřovali podporu i
skupiny střední středních vrstev těch černochů, dneska je v modě říkat Afroameričanů, kteří naprosto nesouhlasí s tím, co se v Americe teď rozpoutalo za v podstatě občanskou válku, protože to BLM není nic jiného než zástupný problém občanské války mezi demokraty a republikány, nemyslíte, pane docente? Ano, je to součást té hybridní občanské války, která místí v některých městech přerůstá v horkou občanskou válku. Ano, to tam je. Jinak já osobně jsem taky velice rád, protože Donald Trump, jestli si pamatujeme, a já věřím, že si to i naši posluchači pamatují, protože jsme o tom hodně hovořili před 4 lety, že on prohlásil, že pokud on bude v Bílém domě, takže Spojené státy nerozpoutají žádnou další válku. A on to dodržel a já si myslím, že to by mělo být i pro ty americké voliče velmi rozhodující, protože kteří rodiče by chtěli posílat své syny někam do nějaké války, která by se pravděpodobně strhla nebo změnila v jadernou, ne? No, oni si všichni myslí, že dneska ta válka, která by měla hodně velké množství obětí, otázka je, zda by naše civilizace vůbec přežila, takže že nehrozí. No. Tak to se možná někteří tady v tomto pletou, protože ten svět je teďka komplikovaný a hlavně tam některé síly, které zdegenerovaly do podoby pokusu o držbu moci za každou cenu, ten svět ženou do extrémních situací. To Bělorusko je jeden z pokusů tohoto typu. Ano. Ale ono, nedivme se těm západním demokratům, mám teď na mysli členům demokratické strany, elitářské, když my máme takové politiky i tady, podívejme se na předsedu Senátu, to je druhý nejvyšší ústavní činitel, který si jede na Tchaj-wan, aniž i přesto, že s tím nesouhlasili jak prezident, tak premiér. A v podstatě on zadělal na velký průšvih, protože Čína je zákonitě naštvaná, protože všechny státy, včetně Velké Británie, samotné královny, Alžběty, Macrona, ale i Donalda Trumpa uznávají jednotnou pevninskou Čínu, to znamená včetně Tchaj-wanu. A náš pan Vystrčil, taková figurka, která nebyla ani známá, není dodnes známá, se sebere a jede tam dělat v podstatě proti českou, proti národní politiku. Jak to vidíte, pane docente? Jako myslíte to kabaretní turné, jo? Ano, ano. Dokáže diváka překvapit tím, co předvede na diplomatické scéně za kusy, které svět ještě neviděl. Ano, jo? A navíc v podmínkách covid-diktatury, že jo? Protože já doufám, že aspoň pan senátor Vystrčil přiveze zkušenosti k nám, bude nejvyšší čas, jak to tak vypadá, jak se šíří ta epidemie u nás, tak aby přijel s tou osvětou, jak tam čelí tomu koronaviru. Myslím si, že to bude tak nejužitečnější věc, kterou z té cesty může přivést. No ale jinak, on říká, že tam pojedou podnikatelé, ale nikde jsem seznam podnikatelů nečetl. Pokud jsem tam přečetl nějaká jména, tak to se jedná především o politické figury, jako je pan Hřib a další členové z ODS, ale žádný seznam velkých podnikatelů na Tchaj-wan nejeli. Takže proč? Ale jeli tam kabaretní umělci. Já si myslím, že ono to je velmi čitelné. Prostě říkat, že on šel demonstrovat, že jsme samostatná země a přitom šel na objednávku těch, kteří chcou omezit naše exportní možnosti, ano. Tak to je naprosto směšné. A to omezení těch exportních možností má dvě příčiny. Jednak, aby nás natáčili do toho, abychom všechno dělali jako reexporty přes Německo, zejména, případně některé další země, ale to Německo hraje naprosto vůči roli, o tom se říká, kolik vyvážíme do Německa, ale to jsou ze 4-5 reexporty, které hnedka jdou právě do takových zemí jako Čína nebo ty
které respektují pozici Číny. A to jsou první peníze, které přicházíme. A druhé peníze jsou ještě dané tím, že kdybychom si přes Čínu a třeba i Rusko a další země otevřeli exportní možnosti pro naše firmy a naše firmy se mohly postavit na vlastní nohy a exportovat tak, jak exportoval do takzvaných tehdy devizových oblastí, jak exportoval třeba brněnský Zetor, že jo, a velké množství jiných firm, tak v tu chvíli nás nemusí vydírat tím, že musíme kupovat eura jako aktiva České národní banky, protože kdybychom nekupovali v dostatečném množství eura, tak by mohla posílit naše měna a pak už bychom nevyvezli vůbec nic, jak se nám neustále říká. Ale proč je Rusnok a celá ta parta z ČNB a předtím Singer, proč jsou tlačeni do nákupu eur? Aby sterilizovali evropský dluh, který vzniká financováním lumpáren a na kterém bohatnou nejbohatší evropské země. My se prostě na tom podílíme. To, jak jsou nám znehodnocovány peníze emitováním koruny oproti nákupu euro, místo aby se sterilizoval veřejný dluh nákupem a samozřejmě tady v tomto případě na trhu, že jo, na sekundárním trhu, nákupem státních dluhopisů a ten dluh se eliminoval formou jeho monetizace, což je zcela adekvátní, protože to jsou peníze, které zaplatili občané s nehodnocením svých příjmů a svých vkladů. Tak my sterilizujeme dluh bohatších států nákupem eur a aby jsme byli nuceni to dělat, aby nám náhodou koruna neposílila, tak není možné nám umožnit exportovat a proto každé omezení exportu i zásluhou pana Vystrčila, děkujeme mu za to, tak je dobré, aby jsme byli drženi v tomto vazalském postavení. Ve formě kolonie, ano. A navíc já jsem se někde dočetl, že my máme ohromné zásoby pod pana Rusnoka už a předtím hlavně pana Singera euro. Ale oni jsou nám na nic, protože my v podstatě s těmi eury nemůžeme v podstatě zacházet nějak, nemůžeme je nikam za ně kupovat, jsou nám na nic, jsou ano, tam v té bance. Když nemáme vlastní exportní možnosti, jsme odkázáni na reexporty přes Německo, tak v tom případě prostě nemáme jinou šanci, než nakupovat euro, abychom stále znehodnocovali korunu, abychom stále byli v podřízeném stavu, abychom stále znehodnocovali úspory a příjmy občanů emitováním peněz, za které nakupujeme ta eura. To je hlavní důvod Vystrčilovy návštěvy, připravit nás o poslední zbytky a případně perspektivní možnosti exportní a samozřejmě, že on přiveze, pokud se týká možnosti exportu z Tchaj-wanu naprostý prd, když to řeknu velmi slušně. Ano, samozřejmě, protože já jsem se dočetl ve článku Martina Kollera, že tam ten obchod s Tchaj-wanem je v podstatě pro Českou republiku zanedbatelný na rozdíl od importu z Číny, která nám sem posílá ročně víc zboží za víc jak 630 miliard korun přepočtu naše peníze. Ale pane docente, čínská strana už prohlásila, jejich jeden vlivní čínské noviny, tak myslím, že se jmenuje China Times, tak ty prohlásili, že Vystrčil překročil tím pádem Česká republika onu červenou čáru a že to pocítí celá Česká republika. Myslíte si, že se můžeme dočkat toho, že by na nás Čína uvalila obchodní embargo? My pro ně přece nejsme zásadní trh. 10 miliony lidí, kam každý větší město má víc obyvatel než naše celá republika. No tak já si myslím, že ona Čína musí něco udělat. Když to takhle vyhlásila, tak si nemůže udělat ostudu. Ale myslím si, že vymyslí něco spíše spektakulárního, než to, co by ještě více destabilizovalo Českou republiku. Ono je to tak. Čína i Rusko přihlíže, jak jsou tady financovány přes neziskovky různá lobby a oni nejsou schopni dělat žádnou vnitřní protihru.
Jo, ty jejich pokusy o, dejme tomu, jak se to jmenuje, ten institut jejich významného filozofa, my ho máme na škole taky, že jo, tak to jsou velmi pokusy, které oni nezvládají ani po technické stránce, nejsou zase tak zcela efektivní, jako jsou aktivity z druhé strany. No tak pak se nediví, že některý intelektuály se daří koupit a postavit proti vlastní zemi, že jo? Oni mnozí netrpí, oni jsou financováni z těch, kteří tu naši zemi z prostředku, které se z naší země vykrádají. To je potom takovou lobby je možné v zemi vytvořit. A když tady šťastnými vztahy ekonomickými, pozitivními, aby se nám umožnilo vyvážet, tak se tohle nekompenzuje, no tak pak pokračujeme v tradici setkávání s Dalajlámou. Za prvé a za druhé pokračujeme v tradici čím dál tím větší kolonizace naší země. Protože my už ano, a jednostranné. No. A jednostranné, no, ano. Je to i chyba čínské politiky, která není schopná vytvořit vyvážené prostředí vztahu kulturní výměny, vztahu ekonomické spolupráce, a patrně i naši zemi podcenila. A patrně jsme si to udělali sami, že jsme se příliš chovali jako slouhové a nedokázali jsme se předvést jako sebevědomý partner. Přesně tak, protože když vemete, tak pan Vystrčil jako předseda Senátu, mimochodem, pane docente, co říkáte na to, na ten samotný fakt, že zatímco prezidenta republiky v přímé volbě volilo asi 2,7 milionů obyvatel voličů, tak druhého nejvyššího ústavního činitele, předsedu Senátu, volilo něco více jak 8 tisíc lidí. Není to paradox do nebe volající? Určitým způsobem ano, ale je to vina lidí, že nešli k senátním volbám, tak by si neměli stěžovat. Byl zvolen podle platných zákonů a ta volba má podobnou váhu z hlediska jeho kompetencí. A jdou lidé k senátním volbám. Jak když tu výzby senát je zbytečný, nepůjdeme volit, tak si koledujeme o ještě horší portfolio senátorů, který může dělat neuvěřitelný psíkusy. Přesně tak, je to pravda. A ono se tvrdí, že lidi nechodí k volbám do senátu, aby tím vyjádřili nechuť, aby tím ukázali, že nechtějí senát, ale tím přesně tím nahrávají právě těmhle těm lidem, jako je Vystrčil, jako je senátor Láska, já nevím, další tyhle členové tyhle ty skvadry, která tam škodí, jak může. Pan Vystrčil, co by předseda senátu americkému ministru zahraničí Pompeovi, který teda taky není žádný intelektuální lumen, tak mu předával zlatý klíč od senátu. No fraška, co jste na to říkal, pane docente? No tak teďka v tom kabaretu pokračuje, že jo? Tak já k tomu nemám co dodat. Já se bavím, abych se nemusel rozčilovat. V mým věku už není dobrý se rozčilovat, je lepší se bavit. Spaluje to cholesterol stejným způsobem a je to příjemnější. Já vím, ale ono toho zase na to, abychom se mohli bavit, moc není, protože tohle to je spíš, řekl bych, takový šibeniční humor, se na to dívat, co dělá teda ten člověk. Jo, no. No každopádně, když mám tu možnost, tak prostě jít volit senátory. Prostě tady předtím neutečeme a je potřeba se podívat a v řadě okresů, v řadě těch volebních okresků senátorských, tak kandidují i kvalitní osoby, tak je potřeba se nebát, seznámit se s nimi, pomoct jim dělat kampaň a prostě volit je. Přesně tak, protože tady si lidé neuvědomují naši legislativu, že kdyby přišla k senátním volbám v tom okrsku jenom rodina tohohle toho takového senátora, třeba jako je Vystrčil, a nikdo jiný, tak jim to bude stačit a bude zvolen. Přesně tak. Takže teď se dostáváme k dalšímu problému a o tom si budeme povídat trošku podrobněji a to je problém s koronavirem. Zase nám nasadili ty náhubky, já tomu říkám, že to jsou psí náhubky. Zase nám vyhrožují a hlavně
jakmile někdo nebude mít metru roušku, 10 000 pokuty a tak dále a tak dále. Ten koronavirus se teď šíří. Není to, pane docente, taky tím, že v té první vlně, protože ona neskončila, ale v tom začátku se v podstatě zastavila ekonomika, stálo nás to šílené peníze, zkrachovalo spoustu živnostníků, spoustu firem. Pak se otevřely hranice a jezdilo se na dovolené do míst, kde to teda řádilo. Není to taky trochu tím, že Češi nedokázali jeden rok si odpustit cesty k moři? Myslím, že ne, že dalo se jezdit k moři zcela bezpečně. Všechny případy v podstatě byly frajerstvím, ignoranstvím, hrubým porušení pravidel. Ten virus se šíří skutečně jedině tehdy, když se chová člověk až nepříčetně. Já to sleduji velmi pozorně a všechno potvrzuje to, že on se šíří jenom třemi způsoby, a to buď to velkými kapenkami, které nedoletí zas nějak a proti kterým ty roušky úplně stačí, a dokonce velkými kapenkami, které, kde není důležité množství toho víru, ale složení, to portfolia toho víru, jaké mutace jsou v něm obsaženy. Dále se pak šíří v uzavřených prostorech, kde vznikne vysoká koncentrace té nákazy a patrně také různých typů mutací. A třetí je kontaktní přenos tam, když někdo balí salám a slintá si u toho prsty. Jo? Tak to jsou ty tři případy. Jinak ty elementární způsoby ochrany, čili mytí ruk, já vždycky zdůrazňuju, to holivuje na to škoda. Ten hydroxid sodný v tom tuhém mydle je mnohem efektivnější, protože líh vám vytěká, to mydlo vám vydrží několik hodin na ruce, a kdo nemá zvlášť citlivou pokožku, tak je to úplně dostatečné proti kontaktní nákaze přesto, že člověk bude něco dělat s rukama a dotkne se sliznice. Roušky jsou zcela dostatečné v takových prostorách, jako kde nepobýváme příliš dlouho a kde se částečně větrá. Venkovní přenos je vůbec minimální, tam bych opravdu musel zblízka na někoho to naprskat a patrně i vědomně. A pokud se týká těch uzavřených prostorů, tak tam je potřeba opravdu, tam jsou potřeba určitá omezení, pokud se týká větrání a počtu osob. Tato opatření stačí a nejsou drahá. Když někdo argumentuje ekonomikou, firmy se nezastavovaly a nebylo tam zaznamenáno šíření, pokud se tam neuváženě nezaměstnávali zahraniční dělníci. Většinou nákazy, které vznikaly, bylo zaměstnávání horníků, kteří přijeli jakoby do Polska, ale přijeli z Británie a byli zaměstnáni hnedka u nás. To byl jeden velký průšvih. Podobně v řadě firm, kde byli zaměstnáni zahraniční dělníci. Teďka je to pokračování zahraničních dělníků z Ukrajiny, kde je také vysoký nárůst počtu případů, kde to nezvládají. A pak jsou to vyloženě excesivní akce. Takže stačí rozumná opatření a nedojde k průšvihu, jenomže o ten průšvih my si teďka koledujeme, někteří se opravdu chovají nepříčetně a dokonce názor, že žádný koronavirus není a že to je všechno mediální výmysl, tak to může říkat jenom člověk, který opravdu není normální. Argumentovat tím, že u nás je těch mrtvých málo, tak teď si to možná budeme moct vyzkoušet. Já mám velmi blízkou příbuznou dceru sestry mé manželky, která žije už několik let přímo v Bergamu, a kde to byl masakr. Ti lidi tam nosí dneska roušky a nejenom tam, ale všude tam, kde měli možnost se dotknout té zkušenosti, protože to bylo něco šíleného. A to, že teďka jakoby ten vírus je mírnější, no on takhle právě funguje. Že tam, kde se mu dají do cesty překážky, tam, kde se omezí jeho šíření, tam, kde klesá počet případů, tam on přechází do té polohy, ve které se zmírňuje, sklidňuje. Tam, kde zase začnou propukat více nákazy, kde se střetává více mutací, tak tam se začne zase projevat v těch agresivnějších podobách, a to agresivnější i vůči širší klientele, i vůči třeba mladším lidem a vůči lidem, které nemají nějakou nemoc. No. A my jsme si tady zadělali na hodně velký průšvih. Dnešní den bude patrně velký rekord, patrně se dostaneme přes počet přes 600, a to už jsou čísla, kdy už se ztrácí kontrola nad ohnisky a kdy on se začíná šířit
horizontálně a nekontrolováně. A teď jsou zvědavý, co se s tím bude dělat. No já se nedomnívám, že by vláda přistoupila opět k tomu, že by lidi zavřela do domácího vězení, jako to udělala ze začátku roku, protože to už by naše ekonomika nevydržela. Na druhou stranu, pane docente, jak je možné, že konkrétně bavili jsme se... Já jenom budu reagovat, já tady budu polemizovat s jednou věcí. Víte, to já slyším a to jsou některé věci, které někteří přebírají vážně a nelze přebírat vážně. Jak je to s tou ekonomikou? Já byl teďka v Bulharsku. Tam všichni nosí roušky, tam, kde je přikázáno, čili v uzavřených prostorách a v dopravních prostředcích. Venku jsou roušky samozřejmě zbytečné. A když se jí ptám a nevadí vám to, právě víc horko než u nás, že jo? Nebo když jsem tam byl, tak tam byly ke 40 stupňům, před 35, 36 stupňů. A oni říkají, no vadí, ale mnohem víc by nám víc vadili dopady na ekonomiku. Když se podívejte, kolik je tady, jak jsou pláže prázdné, sem nikdo nejezdí. Nám krachují taxikáři, nám krachují hospody, ale to přece není tím, že by tam byla restriktivní opatření. To je právě tím, že se tam lidé bojí jezdit. Proč se bojí jezdit lidé do Prahy za zahraniční turisté a budou bát víc? A Praha vždycky je nejsilnější v těch mezisezónách podzim, jaro. Oni se sem bojí jezdit, protože jim to někdo zakazuje. Oni se sem prostě bojí jezdit, protože se Češi chovají neukázněné a počty případů narůstají. Tak to poškozuje tu ekonomiku. To devastuje cizinecký ruch, na kterém jsme podstatným způsobem závislí. Nikoliv nějaké šíření koronaviru ve firmách. Žádná firma nebyla nějak výrazně postižena zastavením a to bylo kompenzováno. My si tady ekonomiku devastují nezodpovědní jedinci tím, jaké vytvářejí i my České republice a jaké teďka vyvolali šíření epidemie. To jsou ti, kteří ničí tu ekonomiku. A já se divím živnostníkům, já se divím majitelům hospod, hotelů, taxikářům, že se už dávno proti tomu nebouří. Protože oni budou tou obětí. A bez ohledu, jestli bude dělat náš stát nějaké restrikce. Prostě ty státy ostatní si udělají sami restrikce a nikdo sem nepřijede. Vy jste teďka řekl před chvilkou správnou věc. V Bulharsku nevím o tom, že by v Bulharsku byly nějaké šílené nárůsty koronaviru, že by tam byly nějaké, podobně jako je to ve Spojených státech nebo Brazílii, a přesto tam lidi nejezdili. A nejenom z České republiky, nejezdili tam lidi i od jiných zemí. A takže oni ty restrikce toho státu v podstatě nefungují, co se týče toho cestování a ničí to ekonomiky jenom proto, že nic jiného nesnažne. Ty lidi otevřou noviny, otevřou internet, otevřou televizi a neslyšejí nic jiného než koronavirus, koronavirus, koronavirus. Ale přitom, pane docente, já jsem si udělal srovnání schválně za poslední epidemii chřipkovou, která trvala od konce listopadu do začátku února loňského roku a před loňského letošního roku. A tam bylo zhruba okolo 80 tisíc nemocných a na 1500 lidí na chřipku zemřelo a roušky se nenosily, restrikce se nedělaly. Teď máme od začátku té koronavirové anabáze přes 400 mrtvých. Tak to je přece, pane docente, nepoměr vůči té obyčejné chřipce. Nemyslíte? Já vám můžu ještě dodat, že jestli si vzpomínáte, tak první mrtvý byl 95-letý dědula, který měl metastázovanou rakovinu. Ano, že jo? Ano, ano. Ale to není argument. Tady se ukazuje, že ten virus je jiný, jak já vždycky zdůrazňuji. A on je hodně jiný než ty ostatní víry. On a proto není možné promoření. On čím má volnější prostor pro šíření, tak tím nejenom narůstá počet nakažených, ale narůstá počet závažných případů. Teďka zrovna jsem četl jeden odborný článek, který nasvědčuje tu moji hypotézu, já se ji pokusím ve stručnosti říct. Já jsem přesvědčený, že ona funguje. Ten virus tady byl už hodně dávno. Teď nějací vědci opravdu seriózní, prohlížel jsem si jejich profily a publikace. Má o tom článek Honza Campbell, já nevím, jestli jste ho četl. Tak ten virus tady řádil v roce 1889. Vznikl v Rusku a došel se do Uzbekistánu, pak do dalších zemí, měl úplně stejný průběh a pak se začal uklidňovat. Ale musela přijít karanténní opatření.
A všechny, ten popis, všechno, jak nasvědčuje tomu, že se nejvíc podobá tomu našemu víru. Když ten virus tady je možná ještě od brontosauru, ten tady může být miliardu let a on je hodně vyvinutý. Když se na něho podíváte, na jeho opravdu vizualizaci, tak zjistíte, že to je dokonalý útvar přírody. A on patrně v té říši virů je tak vyvinutý, že vír třeba neštovic nebo virus chřipky je proti němu červem ve vztahu k savcovi. A jestli je blízko své evolučně stabilní strategie, to znamená v normálních podmínkách on přežívá tím, že se množí pomalu, že dodržuje to pravidlo pomalého spásání ve smyslu té známé hry tragédie společného. Ale musí mít také obranou strategii. A ta obraná strategie je, že když on zjistí, že tam je mutace, která by to pravidlo pomalého spásání porušila, kdyby se začala nešetrně chovat k hostiteli, tak tím víc se musí ten základní kmen chovat nešetrně k tomu hostiteli, aby ho z toho replikačního prostoru vytlačil. To je to, že někde se ten virus rozdivočí tak, že lidé tam umírají velmi intenzivně. A teď nikde neví se, kdy se takovéto spektrum, takovéto portfolio nákazy vytvoří. Na několika místech už k tomu došlo. A tam vždycky se muselo nakonec sáhnout drastickým opatřením. Jestliže my si budeme s tím virem takhle zahrávat, tak on se nám tady rozdivočí, přibydou tak závažné případy a přesahy do dalších věkových skupin, že nám potom nakonec nezbyde než jít na ta nejtvrdší opatření. Když budeme váhat, tak znovu říkám si, o to kolidujeme, protože teďka se to svezlo z celého světa po dovolených, koncentrovalo ve školách. Školy místo, aby první týdny aspoň v době toho nejhoršího náporu přenesly výuku do procházek po přírodě, kde se to nešíří, aby svolávali děti třeba i mimo školu, aby ušetřili čas rodičům, aby opakovali za během procházky po Petříně nebo tam v blízkosti školy, kde je nějaké vhodné místo, aspoň ten týden, dva, tak se to svezlo dohromady a uvidíme, co bude. Nechtěl bych, aby byly velké nepříjemnosti, protože já chci v naší zemi žít v klidu, považovat za bezpečnou a aby neutrpěla ekonomické ztráty. Jakmile my získáme špatnou pověst, že to tady nejsme schopni zvládat, tak máme na několik let pod turistickým ruchu. Ano, ten turistický ruch, na to je vidět už na Praze, když jdete po středu Prahy, tak tam ty lidi nejsou. Ale co říkáte, pane docente, tomu, že nejprve se řeklo, že ty děti, když jsme se bavili o dětech, že ty děti budou muset mít ty roušky i ve školách, přímo v lavicích, potom řekli, že ne, ale když půjdou na tu velkou přestávku, tak se budou muset nasadit. A tady právě tohleto, že se jednou něco řekne, po druhý se to zase hned odvolá, změní se to, tak tohleto mezi lidmi rozdmychává tu nechuť. Tak to ti lidi vymýšlej, ať oni si to vezmou na zodpovědnost. Já si myslím, že současný štáb dělá velké chyby. Ale zase každý kibic, který je přesně jako ten frajter, který je po bitvě chytřejší než generál, mě se někdy z toho chce zvracet, jaký blbosti lidi vymýšlej. Já jsem se snažil, a bohužel to nebylo vyslyšeno, ten první týden, dva, opravdu zejména výuka v přírodě, to počasí to relativně umožňuje. Ne, dalo se to do třídy. Jestli rouška nebo ne, mimo jiné, když se ta třída zadýchá a vznikne tam dostatečná koncentrace, tak tam už jsou ty roušky zbytečné, protože ten malý aerosol, který v tom případě stačí, když se zaústí v prostoru, tak projde tou běžnou rouškou. A pořídit všem respirátory bez výpustného ventilu taky není asi úplně reálné. Takže já se domnívám, že se to udělalo. Takhle to řeknu. Primula mohl být, jaký chtěl. Ale na něho byly neuvěřitelné útoky, ale za něho to fungovalo. A pak se to rozložilo. Prostě teď je to chaotická banda, která si nechá onemocnit svého největšího šéfa. Jo, tak co chcete k tomu dodat po česku, jako švejkovské právě banda? Já nechápu jednu věc, že ta teďka se rozhodlo, jeden den se rozhodlo tak, po druhý jinak, že ve třídách ty roušky, sám se to říká, jsou zbytečný. Ale jak bude velká přestávka, půjde se na chodbu chodit, tak se ty roušky musí navléknout. Jo, venku no, ale proč by se mělo chodit po chodbách? Proč se pro Boha nechodí venku? No nevím. No, říkám, venku je to riziko nákazy menší. V podstatě nulové. Ano.
A já jsem taky četl, a to je moje další otázka, co na to říkáte? Já jsem četl, že někteří ředitelé škol neotevřeli školy 1. září a že ohlásí další 14-denní, samozřejmě každá škola různě, ale až 14 dnů uzavření škol, to znamená hodili starosti o děti zase na rodiče, ale za těch 14 dnů se přece ten virus nevyřádí, nezmizí. Jak se díváte na to, že některé školy zavírají? 14 dnů je kritických, je významných, ale dalo se to řešit různě. Já říkám, dalo se to řešit náhradním programem opakování verbálním v přírodě, což je bezpečné, znova zdůrazňuji. A tím, že vyhlásím tohle, tak tím poškozuji ekonomiku, protože tím neumožním rodičům pracovat. Pravda, když nějaký ohřelaný jde do práce, tak spíš napáchá méně škody, že jo? To jako v řadě v Praze, kde co si budeme povídat o tom, tak tam se to nepozná, ani kdyby stávkovali. Tak to není tak hrozné, ale jak k tomu přijdou ty rodiče, kteří se živí třeba tou prací fyzickou, kde musí, která se nedá dělat jako z domova, a že jsou živiteli rodin a teďka nemůžou to dítě dát do školy, a to jsou strašně nebezpečné věci ekonomicky. To už má dopady na ekonomiku. Ano, já samozřejmě. A teďka je další věc. Pan teďka nevím, jestli to řekl Primula nebo pan Maďar, než ho odstoupil nebo než ho vyhodili, který mezi náma řečeno, on to byl oběť pana Babiše, ten epidemiolog Maďar, tak ten... No taky nic moc nepředved teda mezi náma. No nepředved, je to pravda. Ale ten se předtím ještě zabýval tím, že sice v těch restauracích ty roušky být nemusí, protože jinak by se ty lidi nemohli najíst, ale že budou muset zavírat v 8 hodin večer. To znamená, že do 8 hodin večer bez roušek ten virus nefunguje, v 8 hodin se probudí a začne fungovat, že se to musí zavřít? No tak všichni přemýšlejí, jak to udělat, aby mohly ty podniky fungovat, aby se jim umožnil nějaký přísun peněz a současně zamezit tomu, aby se to rozjelo. Jedna z věcí je omezit situace, kdy lidé popíjí tolik, že ztratí zábrany a mají tendenci se bratřit a nebýt opatrní a pak jdou do hromadných prostředků, aby se dostali domů. To je nebezpečné. To si přiznajme, to je prostě udělat. A alkohol dělá z lidí, je dostává do situace, kdy se chovají jako v techtle-mechtle. Takže to já si myslím, že nějaké to časové omezení je rozumné, a je otázka, jak ho zase udělat konkrétně. Tady já bych nechtěl být prostě jenom kibic, který by řekl, toto je všechno špatný, tady tohle je takový a tohle je takový, a když to porovnáme, tak to je neuměrný. Tohle dokáže každý takhle kibicovat. Mně spíš vadí jiná věc, že prostě ti, kteří nesli odpovědnost za přijetí racionálních omezujících opatření. Praha měla být stlačena na 100 případů denně, školy se měly rozjíždět pozvolně, pak by jsme byli schopni lokalizovat ohniska, zabránilo by se komunitárnímu přenosu a bylo by to všechno celkem v pořádku. Tohle jsme propásli a jdeme do velkého průšvihu. Pane docente, co říkáte na to, že nejenom v Německu, ale i ve Francii, v Anglii byly velké demonstrace právě proti tomu těm protikoronavírovým nařízením s tím, že toho ty vlády zneužívají toho koronaviru. Nikdo neprotestuje nebo nespochybně, to jsou opravdu cvoci, kteří říkají, že to není žádný nebezpečný vír, že to je lehká chřípečka, to jsou idioti opravdu. Ale na druhou stranu všechny ty vlády toho zneužívají k tomu, aby ty svý lidi co nejvíce za A vystrašili a za B omezili. A proti tomu byly ty demonstrace. Tak no to... a to je právě to, co mě dělá největší starost. Já jsem k tomu zrovna dneska napsal článek, ale uveřejním ho až pozítří, protože teďka tam publikuju zítra zrovna jeden důležitý článek, který se týká přímo filozofie toho, o co jde, jo? Jaká je, jestliže ten virus se dostal blízko
své evolučně stabilní strategie z hlediska teorie her, tak jaká je ta evolučně stabilní strategie pro člověka, kterého dokázal, pro lidskou pospolitost, kterého dokázal ten, že jo, tak to píšu takhle, takovouhle úvahu o tomto a myslím, že se mě podařilo i díky tomu viru ukázat, v čem je ta perspektiva té naší lidské pospolitosti. A pozítří tady se této vaší otázce budu věnovat, tak já předešlo, co jde. Nejlepší a nejpřesnější zpravodajství z té nejvýznamnější demonstrace. Neslyšíme se. A zase nám to na chvíli vypadlo. Tak teď nám pan docent vypadl, já ho zavolám znova. Tak slyšíme, no, slyšíme se? Ano, slyšíme. Slyšíme, zase je tam zapnutá kamera. Tak už není. Ono to takhle občas vypadne. Tak já se dostanu k tomu. Tak jsme u toho Berlína, že? Ano, ano. Nejlepší zpravodajství, nebo popis toho, včetně videí, krásně napsaná reportáž, tak je v protiproudu. To už tak bývá. Hájek, my máme úplně odlišné názory na většinu věcí, ale to je nesmírně racionální člověk, který hodně vidí pod pokličku a já se někdy nechám jim inspirovat. A ten článek má jeden nedostatek. On tam, ten článek potlačuje ten prvek koronaviru a říká, ta demonstrace byla proti Merkelovi, proti tomu, že řekla wir schaffen das, my to zvládneme, zvládá nic, Německo je v kritické situaci, celý ten establishment zklamal a tak dále. To bylo hlavní gro té demonstrace. A on tam, ten zpravodaj Daňko, nebo tak se nějak jmenuje, tak říká, no a ten koronavirus tam vstoupil, jako, že to je ten poslední pokus, jak to ta vláda chce kamuflovat. A proto to byla i demonstrace, u nás se říkalo proti rouškám, a který zotročil, ale bylo to samozřejmě spíš jako pojato opravdu komplexní, ale taky to byla hodně nesourodá parta. A tam je jedno obrovské riziko, na které jsem potřeboval upozornit. Protože tam převážely bohužel na té berlínské demonstraci názory, že to je celý jenom výmysl vlády, že to je celý jenom manipulace. A tehdy se ukáže, že ten koronavirus i v tom Německu začne páchat škody, že ten koronavirus teprve vystrčí zuby, teda ty receptory, jo, jak se to jmenuje, že jo? Tak se to všechno svede tady na tohle protestní hnutí. A já si dokonce nejsem jistý, jestli tuhle tu ideologii spojit ten všeobecný protest s tím protirouškovstvím, jestli to nebyl právě výmysl establishmentu, aby to hnutí zdiskreditoval a že na to někteří naskočili. Já se toho velmi obávám a jakmile totiž začne se ukazovat, že to není žádná legrace, tak v tu chvíli všechno tohle se využije proti těm lidem, kteří poctivě, kriticky se stavili k režimu, kteří žádají oprávněně nápravu, kteří vědí, jak ta současná moc degeneruje a zbrzdí to nápravu o hodně dlouho. A to je to nejnebezpečnější. No, já jsem se o tom taky bavil o těch příčinách a Zdeněk Chytra to tam monitoroval, přímo se bavil s těmi lidmi v Berlíně. A samozřejmě já jsem dospěl k názoru, že ta, jako většinou jsou zástupné problémy, tak protesty proti rouškám byly zástupným problémem, protože hlavní, jak jste říkal, ten protest byl proti vládě Angely Merkelové, protože tam byly požadavky na odstoupení celé vlády, vypsání nových voleb. Dokonce se někteří demonstranti pokusili vniknout do Reichstagu, nebo Bundestagu se to dneska jmenuje. A takže ono to bylo spíš míněno proti té vládě, no ale protože ty roušky štvou každého, protože co si budeme povídat, nikdo nemá radost, včetně mě, že musí mít náhubek na puse a dejchat spocený, když je teplo, tak to byl takový sjednocující prvek. Ale tam ty nápisy a ty požadavky, tak ty tam byly většinou proti vládě. No ale tímhle se to spojilo, překrylo a teď se tím bude to hnutí možná diskreditovat. Chtěl bych být špatným prorokem, ale obávám se toho. A skočili na lep. A u nás, když já někdy poslouchám nepříčetné argumenty tady
Jo, já se snažím velmi racionálně popisovat, jaké jsou alternativy vývoje. Jak já jsem často obviňován, že straším lidi a že strašení zabíjí lidi. Já říkám, ti lidi jsou se snad zbláznili. Teď přece každý normální lékař dneska moderně řekne pacientovi, v jakým je stavu, jaký jsou alternativy léčení, jaký jsou alternativy vývoje toho problému, který má, jaká jsou rizika. No to je povinnost lékaře. A říct, že ten lékař, když to řekne pacientovi, tak ho zabíjí. A víte, že já denně mám jako reakci na ten rozbor, který dávám názory tohoto typu, tak já si říkám, fakt si lidi jsou pakka. Já k ním nemůžu mít úctu, k těm, kteří takto argumentují. Nebo kteří říkají, že roušky zotročují. No to je přece tak malá oběť. Navíc jako já nemám zuby v pořádku, takže když mám roušku, tak ještě mě to vrací i velmi nepříjemný pocit jako zuby do toho nosu. Jo? Takhle já to řeknu. Ale to je oběť přece ta nejmenší, jako můžu přinést. Když někdo řekne, že toho zotročuje, tak to má o svobodě hodně divný představy. To asi nikdy neprožil nějaké období, kdy na sobě pocítil dopady nesvobody. A ku podivu nikomu nevadilo, když se jeden čas mluvilo, že se odloží krajské volby, tak to na to nikdo nereagoval. Nosit roušku na obličej. Mě dokonce si někdy říkám, když ti lidi jsou někdy takový šílenci, jako kdyby někdo během války o Británii tak chodil po ulicích a říkal, pro boha, nelezte do krytu, nenechte se pohřbit zaživa. Nelezte do krytu, tam se to hemží, to je Petriho miska, to je líheň nemocí. Nelezte do krytu, to vás uvrhne do podanství. A že padají nějaký bomby, když je to jenom ohňostroj. Já vím, že to je trochu přehnaný příklad, ale toho člověka by zastřelil asi na místě. Teďka jsme v trošku mírnější situaci, ale nekoledujme si, aby tady bylo Bergamo. Pane docente, zeptám se vás, znáte někoho ve vašem okolí, kdo by dostal koronavirus a kdo by měl těžký případ? Ano, jeden kolega dostal se z toho tak a má velmi nepříjemné následky. A pak to měla moje bývalka, teda manželka z prvního manželství, ze který mě to ani neřekli, že to má a měla poměrně těžký průběh, dostala se z toho. Ale neznám nikoho z toho blízkého okolí, kdo by na to umřel, to neznám, ale znám dva lidi s těžkým průběhem. Já právě znám taky jenom jednoho člověka, to ještě z Anglie, který s námi komunikuje konkrétně se ženou, a ten dostal taky těžký průběh toho koronáče. Vykašlali se v anglické zdravotnictví, to je snad nejhorší v Evropě, se na něj vykašlali, takže to léčil sám, dostal se z toho a má poměrně dost dlouho nějaké neblahé následky, ale jinak to je častá ta já osobně ve svém okolí mezi známými a neznám nikoho, kdo by ten covid chytil. A na druhou stranu, ale sám jsem v tom únoru dostal těžkou chřipku takovou, že jsem ji takovou ještě nikdy nedostal. Tak si říkám, jestli to taky už nebyl ten covid. No někteří těch případů, kteří se chlubí tím, že prodělali těžkou chřipku, jako nikdy neměli a že to mají už asi za sebou, tak těch kopudivů znám poměrně moc, ale ono to může být takovýto retrospektivní vytvoření. Jeden člověk si dokonce šel ověřit, jestli ho měl a vyšlo mu podle testu, že ho neměl, ale ty testy zase taky nejsou úplně 100%, oni jsou indikativní. Každopádně, já co mám takhle nejdůvěryhodnější svědectví, jako opravdu přímo z rodinného prostředí, tak je z toho Bergama, kde to bylo hrozný. Jo? Kde opravdu byl strach, opravdu umírali tak, že... To zase vypadlo. Takže, vážení přátelé, já teď pustím pár písniček, máme stejně po 20. hodině, uděláme si přestávku a já se potom s panem docentem Valečíkem znova spojím a budeme pokračovat v pořadu. Takže, už slyšíme se zase, ono to teď občas jsem, takhle tak vypadne, jsem ohlásil přestávku, pane docente, máme 20. hodinu. No, takže zůstaňte připojen a ve 14:15 se zase ozvu, ano? Výborně. Je po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka, slyšíme se? Vždy ve střehu. Tak ještě jednou dobrý večer. A protože dobrý tady večer. Máme hodně otázek, tak jenom upozorňuji samozřejmě, že můžete volat na známé telefonní číslo do studia 731 720 756. A teď vemu první dotaz z SMSky.
Zdravím vás, pane Kapale a pane Valenčíku. Měli jsme sametovou revoluci a teď máme rouškový fašismus. Co si o tom myslíte? Ptá se Josef z Kanady. No já to nemůžu brát vážně, takový dotaz. To je jako kdyby nějaký koronavirus nebyl. To, kdo si myslí, tak ať si to myslí, to, když někdo překročí určitý práh racionálního vnímání reality, tak pak mu nemá smysl co vysvětlovat. Jinak zítra bude rekordní den nejenom u nás, ale Indie bude mít přes 80 tisíc, což je její stávající rekord, a tam se nosí roušky natvrdo, naprosto natvrdo, protože Indie, která to podcenila ze začátku, tak se dostává do nesmírně obtížné situace, začínají tam lidé i masově umírat. A Evropa si také zadělá na velký průšvih. Španělsko se vrátilo k hodnotám přes 8 tisíc a Francie má přes 7 tisíc. Takže tady bude to velmi, a bude to zneužito právě proti těm, kteří jsou nositeli kritiky vůči establishmentu a spojili se s těmi názory, které říkají, že to je rouškový fašismus. Bohužel to rozloží to opoziční hnutí velmi silně v celé Evropě, já se obávám. Pane docente, není to ta očekávaná druhá vlna, která měla přijít později? Na podzim? Ne, je to nezvládnutá první vlna. Došlo k tomu, čeho jsem se nejvíc obával. Nezvládá se první vlna. Nepodařilo se udržet ohniska pod kontrolou, a druhá vlna bude mít, otázka je, nejdřív se musíme potlačit tu první vlnu. Takže myslíte, že na podzim přijde něco ještě horšího? No teď to teprve začalo, teď se to sílo z celého světa. Rusko vlastně, v Rusku vznikl ten problém tím, že oni repatriovali 250 tisíc lidí z celého světa, kteří čekali v uzavřených halách v poměrně velké koncentraci, letěli letadlem, ještě než tam měli dostatečně účinné filtry při recyklaci vzduchu a nebyla tam žádná opatření typu roušek. Pak to šli oslavit se svými příbuznými a tam vznikl ten problém, kdy se Rusko dostalo přes 20 tisíc, jenomže tam trpělivě, a to tak, že opravdu nemohli víc z domu, velmi tvrdou restrikcí, to srazili po těch 5 tisíc a teď to udržují těsně pod těmi 5 tisíci, což na Rusko je poměrně velký úspěch. Izrael třeba, který je tak velký jako my, tak přes obrovskou snahu, a že Izraelci dokážou být velmi monitorovat tu situaci, mají vyspělou medicínu, mají i dost represivní systém vůči těm, kteří by porušovali pravidla, tak Izraelci mají už zase hodně přes 2000 a dělají všechno, aby to zastavili. Prostě v některých se tam, kde si ten virus usídlí a replikují se tam nebezpečné mutace a nedáří se tomu základnímu kmeni je vytlačit, tak ty si zadělali na dlouhodobý průšvih. A když někdo řekne prostě rouškový fašismus, tak to je něco tak nezodpovědného, něco tak hloupého, že k tomu nemám co fakt dodat. Máme tady telefonát první. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer. Tady je Eva z Tišnova. Já jsem vám chtěla říct, já jsem doteďka neslyšela, nebo nesetkala jsem se osobně s koronavirem, kromě toho, že slyším v médiích. A teďka přes 14 dny mám osobní zkušenost, tak vám ho chci povykládat. Je tady náš soused, pánovi je 87 let, je to taková ta klasická riziková skupina, má nemocný srdce, má invaliditu 3. stupně, v podstatě nechodí jenom doma se pohybuje, a jak byly teďka ty hice, tak mu bylo hrozně špatně, nemohl spát, nemohl dýchat, prostě šel do nemocnice. Šel do nemocnice k svaté Aně, aby mu nějak pomohli. A v té nemocnici u svaté Anny se nakazil, asi po 14 dnech volala, manželkou se mluvila, že má koronu a že plakala a že říká, že už se domů nevrátí. Převezli ho okamžitě do nemocnice do Bohunic, kde mají na to nějaký specializovaný oddělení. Vnučka ho chodila jediná navštěvovat ve skafandru a v nějakých těch krytech na obličeji. A teďka je to asi už 14 dní a ten pán nemá, teďka jsem mluvila předevčinu s manželkou, za týden jde dom, nemá vůbec žádný příznaky, ani horečku, nic, naštěstí. A vnučka byla na testech a taky nic nechytla. A je to ta nejrizikovější skupina. Takže úplně
úplně jako dobře to dopadlo. A jeho lékařka, ještě tady, naše tišnovská jeho lékařka, s kterou jsem mluvila, tak říkala, že tady v Tišnově je toho plno, ale že všichni mají úplně bez příznaku nebo minimální příznaky. Tak to jsem vám jenom chtěla říct. Ano, děkuji za doplnění. Tišnov je krásný. Já vím, že jste, tady někde odsad, ale jste minule už říkal. V Tišnově je Trnec pod tou novou rozhlednou, co tam máte. Ano, ano. Tak jo, já tam tak mějte moc hezky a děkuju. Prosím, naschledanou. A díky. Ano, tak ty průběhy jsou značně odlišné a to jenom potvrzuje tu moji hypotézu, že sám ten základní kmen není nebezpečný, ten tady s námi byl hodně dlouho a vždycky je to jenom to, že teď probíhá boj právě v tom kmeni toho koronaviru mezi tím základním kmenem a těmi mutacemi, které prostě přestali dodržovat tu strategii pomalého spásání, čili šetrného chování k hostiteli. A teď ono těmi našimi prostředky, které máme v oblasti běžného testování, to nerozlišíme, takže někde budou ty průběhy dlouhodobě, bude se to šířit pomalu a právě proto se to rozšíří mezi podstatnou část populace a nebude to mít žádný závažný průběh a někde budou takové ty drastické průběhy, kde třeba i lidé mladší budou mít ten těžší průběh. A to je právě ta nevypočítatelnost toho viru. Mám tady další otázku SMS-kou. Dobrý večer všem. Ráda vás opět slyším, pane Valenčíku. Neměla by Česká republika preventivně zveřejnit nějakou univerzální omluvu pro celý svět za to hejno nekompetentních blbů, kteří se v neschodě s mlčící většinou pletou do zahraniční politiky? Co myslíte? Nepředplatila si... Teďka máme na mysli tu kabaretní výpravu. Já to dočtu. No, nepředplatila si... Já za sebe to řeknu, ano, tak... Řeknu to decentně, protože já bych se nechtěl jako Havel omlouvat za někoho jiného, jo, to ať se každý omlouvá za sebe, ale já jenom chci říct, že mě překvapilo, že může se nějaký politik chovat takto servilně a nekompetentně. To je všechno, jo, mě to překvapilo. A tady je dodatek. Nepředplatila si náhodou nějaká velká zahraniční firma toho našeho senátorského hejkala, aby jí pomohl uvolnit místa na čínském trhu? Zdraví Denisa. No já myslím, že to je přímo zastřešení těch firm, že tady tyhle věci se rozhodují přímo v tom, co já nazývám jádro současné globální moci. A my jsme se z nějakého důvodu dostali bohužel do situace, kdy ten, na náš ten tlak na to, aby tady byly... aby bylo manipulováno z politiky a potom i z části veřejnosti, tak jsme dost zájmu, protože jsme dlouho odolávali a teď jsme vystaveni velkému tlaku jako země. A samozřejmě, že to bude mít pro nás nepříjemné následky a jenom mě nezbývá, než zopakovat starou moudrost, co tě nezabije, to tě posílí a musíme se snažit prostě používat rozum a nehádat se kvůli tomu, kvůli čemu se nemáme hádat, můžeme říct s různými názory, můžeme si je vyříkávat i ostrým způsobem, ale v tom hlavně musíme jako národ držet při sobě. Pojem národ nestratil žádné opodstatnění, protože když je doba nestabilní, tak přirozeným způsobem velké národy se snaží prosazovat na úkor těch menších a ty menší se musí umět bránit. Na druhou stranu, co říkáte na to, že bychom měli mít jednotnou zahraniční politiku. Na jedné straně jezdil dost často prezident Miloš Zeman do Číny a jezdil s ním tam 150 velkých podnikatelů, kteří měli ohromný zájem podnikat v Číně a s Čínou. A na druhé straně tady máme takové lidi, jako je Hřib, primátor Prahy, nebo teď ten senátor Vystrčil, kteří jdou proti oficiální české politice. To my jsme snad, pane docente, evropská rarita, že máme dvě zahraniční politiky reprezentované na jedné straně opravdu lidmi se silným mandátem, mám na mysli prezidenta a premiéra, ty mají oba dva velmi silný mandát,
A na druhé straně jsou reprezentovaní nějakým satanem, hřibem, a který dělá z Prahy opravdu něco strašného, no a skoro téměř nikým nevoleným a neznámým Vystrčilem. Jak je to možné, že máme takhle rozstříštěno? Tak to je i v jiných zemích, že se ty struktury moci mezi sebou dostávají do rozporu. Rozhodně nejsme v situaci Spojených států, kde skutečně probíhá institucionální, v oblasti vrcholových institucí, boj o moc typu téměř občanské války, takže to, v tom nejsme sami. Bohužel nás to dělá dost zranitelnými, ale když jsme u toho sedátu, tak já bych tam upozornil ještě na jeden moment. Ať všichni ti, kteří obdivují Žaloudíka, jaký chlásá moudra, podle mě naprosté pitomosti, a on je onkolog, takže nikdo ani po něm nechce, aby se vyjadřoval k věcem, které přece jenom jsou z jiné branže. Tak ať se ti obdivovatelé Žaloudíka podívají jednak, jakým úspěšným politickým cestovatelem je, jakým konjunkturalistou, ale hlavně ať se podívají, za co všechno v tom senátu hlasoval. Hmm. On byl proti návštěvě Vystrčila v nad Chajvanu a podobně, tak se ti jeho obdivatelé podívají na tohle. Hmm. Já nikdy nechápu, jak někteří lidé se nechají snadno zmanipulovat skutečně lidmi velmi konjunkturálního vztahu k realitě politické. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Alena z Brna. Když už jste teda u té Číny, tak já nevím, jestli jste to četl, já jsem to slyšela od paní Richtaříkové tady v tím pořadu předtím, ten dopis, co napsala Řeporiec Číně, jakýmu ministrovi jejich. Četli jste to? Nečetl, já toho Řeporice nečtu, protože to je nemocný člověk. Dobře, ne, ale on poslal dopis nějakému ministrovi prostřednictvím toho vyslanství a to si fakt přečtěte, nebo si to najděte tam v tom pořadu, co měla ta paní Richtaříková. To bylo šílený. To on jim vyhrožuje té Číně a okamžitou omluvu požadují k rukám ministra, je to zítra na podatelně a neserte mě. A no přesně takový. A uvidíte, jestli to nebude. To kabaretní turné, ne? Ano, velmi. No asi, no, ale to je šílený, jak může takový člověk, to je, jak kdybych já se rozhodla, že napíšu, já nevím, třeba tomu, co tady byl teďka z té Ameriky, jak Pompeo, nebo jak se jmenoval, ať se do nás nesere. Kdybych mu třeba psala, to je úplně to samé. Ale vy mu přece napsat můžete. To je právě to, že mu může napsat kdokoliv. Otázka je, že to nikdo nebude číst, ani od toho Řeporice, víte. Myslíte, že to nebudou číst? To víte, že ne. To dělá, to on nám dělá jenom ostudu a provokuje. A proč my paní musíme mít? 19. myslím, že to je sobota, budu v Brně na besedě. Ano, a kde? No. Pořádá to tam KSČM organizace, vstupný tam je asi 100 korun, já z toho nebudu mít nic, teda to já nikdy to, ale může ale to být docela zajímavé, to bude? Bude tam spousta chytrých lidí. No, dobře, tak to bych se šlo podívat. Tam to budou vědět ti, co tam nějak obhospodařují tu stranu. Ale dobře, adresu tak neznáte. No, to by bylo někde dobrý to mám, adresu. Ale teď to nenajdu během toho vysílání. Jo, to se snadno zjistí a navíc v Brně se všechno rozkecá, že jo? Já znám, vím, já no, tak zkusím to zjistit, no. No, ale tak říkám, je to hrozný a nechápu, proč to ti naši dělají, jak ten Vystrčil, tak prostě všichni hříbati. To je jak kdyby, my jsme takový ubožáci, to je jak když provokovat Čínu, to je jak když mravenec kope do slona. Jo? No to děláme jenom blbečky tady těm globalistům a těm různým, kteří chcou to tady všecko zlikvidovat, tu Evropu, vydrancovat a zlikvidovat. No nic, tak budu dál poslouchat, děkuji a nashledanou, pěkný večer. Naschledanou. A třeba se uvidíme. Nashledanou. Tak co k tomu říct, je to pravda, protože co se týče toho Novotného, toho starosty Řepory, tak to, že on píše takovýhle canci a takovýhle nesmysly, to je o něm známý, on to je nemocný člověk. No ale my mu dělat reklamu nebudeme. No přesně tak. O takových se ani nemám mluvit. Ale víte, co by mě spíš zajímalo?
co to je za lidi, kteří si ho zvolili, ty řeporých? To mě zaráží. No, mě si stěžovali pár známých. Opět výpadek. Tak nám to zase vypadlo. Tam má pan Valenčík špatný signál. On to říká před vysíláním, že tam má slabý signál. Tak uvidíme, jestli to naskočí. Tak já ho zu zavolat znova. Tak už to zase vypadlo na chvilku. Já jsem si pamatoval tu vaši otázku. Jsem říkal, že ho zvolili ti, co si tam postavili ty domečky, co se tam přistěhovali oproti starou sedlíkům, kteří jsou z toho nešťastní, čili zvolili si ho ti, co zbohatli poctivou prací. A těch myslíte, že tam je víc, anebo ti starou sedlíci nešli k volbám? Možná, že se jich rozpadly hlasy, já jsem nestudoval ten výsledek voleb, jo, ale většinou byl zvolen právě hlasy těch, kteří tam představují ty nové příchozí. Tak to bývá ve většině, nebo ne ve většině, ale v několika obcích, o tom vím taky. Jdeme na další dotaz. Se řídí zásadou, ze slušnosti nejdál dojdeš. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Valenčíku. Chci vám jen vyjádřit podporu i obdiv, že jste tu kovy kávu nevzdal. Nezávisle na vás mám z některých lidí takzvaně na naší straně úplně stejný vnitřní pocit jako vy. Pro sebe tomu říkám pracovně aeronetizace. Některé závěry rádoby kritického myšlení se napasují do předem určeného myšlenkového konstruktu. Uvidíme začátkem listopadu. Zdraví Petr z Dětkasu. Tak. Děkuji, jako já tady tuhle podporu vítám, protože opravdu jsem vystaven velmi silnému tlaku, ale protože hold, já důvěřuji té vědě, která vznikla v novověku, tomu Descartovi a té celé partě, která se byla schopna postavit proti dogmatům a začít používat rozum. To základní toho Descarta bylo ovšem pochybovat a jenom nepochybovat o jediném, to je o síle vlastního pochybování a tudíž rozumu a všechno si ověřovat. A jestliže využívám moderních vyhledávačů k tomu, abych přece byl v nějakém kontaktu s tím, co říká ta obec, která se této problematice věnovala už před 5 lety v obecné poloze a která to zachytila včas, a to jsou lidé s publikacemi, tak když někdo, kdo je ne úplně dostatečně vzdělán, řekne, to je všechno výmysl, tak prostě to nemůžu brát vážně a ti lidé zbytečně sami sebe omezují ve své schopnosti uvažovat a nechtěně se stávají nástroje manipulace přesně podle zásady zloděj volá chyťte zloděje, nenechte sebou manipulovat, všechno je vymyšleno. Samozřejmě ten mediální mainstream si ten koronavirus upravuje pro sebe z pozice vyžírkovství, aby se na tom co nejvíce viděli, z pozice omezování svobod člověka, to je samozřejmě z pozice překrývání problému, jak jinak. Ale sledujme čistě odborně, jak to probíhá, jaká to má rizika a podle toho se chovejme a hlavně nevytvářejme animozity mezi sebou. Já jsem se setkal s takovými výpady proti sobě, že mě překvapilo, že to je vůbec možné. Tak další SMS. O turisty bych strach neměl. Karatel z Aspenu Hamáček vám je naveze tolik, že je české hotely ani nepojmou. Zdravím Jirka z Varu. Jo, on myslí ty, kteří si budou vydělávat vlastní prací a oživí naši ekonomiku. Ano, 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 ano. Přesně ti, kteří potom strčí dítě i s matkou pod vlak. Dítě nepřežije, matka bohužel přežila, no bohužel. Bohužel pro ní, protože přežít svý dítě je něco strašného. A není ani odsouzen ten člověk. Tak takový nám navezou turisty. No já myslím, že se ubráníme, no. Já bych si to taky moc přál, ale bude to těžké. Ještě jeden paradox. Třeba ti, co říkají, že všechno je manipulace a tak dále, tak to jsou ti sami, pro které ještě před pár týdny, nebo před velmi málo měsíci, byl hlavní hrdinou Orbán, ale Orbán ví, co dělá. Jo, já nechápu, jak rychle pomocí inside informací, ono se manipuluje z toho
z toho centra velmi jednoduše. Ono se vybere pár slabších jedinců, ty se vypěstují vůči určitému zdroji informací, na který si zvyknou, že měl vždycky pravdu, těm se potom předhodí inside informace. Udělá se to z více stran, jako když se podpaluje táborový oheň ze čtyř světových stran a najednou těch pár lidí kolem sebe začne šířit určité nálady a stanou se nositeli zmanipulovaných názorů, aniž by si to sami uvědomili. Tak tady k tomuhle došlo. To se nedělá tak často, takováto operace, protože část lidí potom z toho prozře, přestane věřit těm iniciačním kontaktům. A proč se to stalo zrovna v České republice a v tuhle dobu, tak já úplně přesně nevím, ale momentálně jsme vystaveni nesmírně silné agresi a já doufám teda, že ji ustojíme. Já taky doufám, že ji ustojíme, ale uvidíme, protože to... A mimo jiné, ještě jedna věc, úplně neuvěřitelné je, že do tohoto byl nasazen právě ten Aeronet, který vždycky reprezentoval to kritické myšlení a který velmi pochválně popisoval tu demonstraci v Srbsku, tu covid demonstraci proti Srbsku, která měla smést ten režim, který se snaží mít dobré vztahy s Ruskem a který je velmi skeptický ve vztahu k Evropě. Čili ono je to tak, že se nějakou dobu pěstuje dokonce něco, co vypadá jako by reprezentant kritického myšlení a potom to se v kritické chvíli využije i za cenu ztráty své autenticity, za to, že se proflákne, že to vlastně byl jenom takový nástroj nalákání a zneužití lidí v určitou chvíli. A to je klasický případ tohle toho. Takhle se to dělává. Máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapalé, zdravím váženého pana docenta Valenčíka. Dobrý večer, pane docente. Chci se tak jednoduše zeptat jako svobodný, smýšlející člověk na to, že moje děti nebudou vyrůstat s rouškou na puse. To je jedna věc. A druhá věc je to, že... teď mi to zase vypadlo. To je jedno, ale chtěl jsem teda říct, že moje děti zásadně nebudou s rouškou na puse. To je radši nechám doma. Omluvíme ze školy, protože ve škole je stejně učí strašné věci. Většinou je tam se ani neučí a jezdí spíš na nějaký vejlety a pořád někde trajdají. Bůh ví s jakýma lidma, protože to jsou najatý agentury, kteří si jasně vypůjčí z té školy a vozí je Bůh ví kde. Jo, takže to je jedna věc. A to školství právě šlo úplně strašným způsobem, pane Valenčíku, vlastně do zániku. Ale neznožujme problém. Jedna věc je kvalita školství, ta je velmi odlišná, jsou školy různé úrovně a já znám spoustu učitelů základních škol, kteří jsou hrdinové svým způsobem, opravdu hrdinové a za ty peníze dělají neuvěřitelný kus práce. A problém dětí a roušek. Já si myslím, že i děti by... Myslíte, že je to zotročuje, že přichází o své sebevědomí? Já myslím, že ne. Že ano. Normální člověk nemůže z úst vypustit formulaci. Rouška vás nezachrání před nějakým virusem, je to jako chřipka. A když má člověk chřipku, není tak vás to chřipka, rouška neochrání, prostě. Není to chřipka, protože ta rouška je dokázaný, pane Valenčíku, pardon, že vám skáču do řeči, je dokázaný, že ta rouška, tady jsou různá videa na internetu, že když člověk dechá, tak ty aerosoly stejně vychází prostě buď pod bradou nebo nad tvářema a tak dále. Takže je to úplně k ničemu. Je to jenom náhubek. Můžu vteřinku, jestli umíte trošku přemýšlet, jestli máte trošinku představivost, tak je to samozřejmě pravda, že žádná běžná rouška netěsní kolem obličeje a že ty aerosoly půjdou buď dolů nebo nahoru, ale nepůjdou přímo do křivky druhého. A jak já jsem se snažil v tomhle pořadu vyložit, nebezpečné jsou velké kapenky, které obsahují více nákazy. Ty neprojdou a když jsou vychýlí nahoru nebo dolů, tak neškodí, nedojdou k tomu druhému, pokud udržíme odstup aspoň půl metru. Ale jestliže opravdu jste přesvědčen, že vaše děti zotročuje nošení roušky, že kvůli tomu radši budete děti vzdělávat sám, že kvůli tomu radši nebudete chodit do práce a podobně, tak neposlouchejte potom to, co říkám, protože já vás nepřesvědčím a já někoho, kdo se
posune do tohoto způsobu uvažování, tak nedokážu oslovit. Opravdu říkám vám to férově, nedokážu. Ano, vy jste si osvojil logiku, která mě odzbrojuje. Ano, já to tak prostě cítím, protože vidím to na číslech toho koronaviru, vidím to na počet úmrtí na chřipku, počet úmrtí na rakovinu, počet úmrtí na tuberkulózu a tak dále. A tohle to, co se děje, není se svobodou, nemá vůbec co dělat. A z toho důvodu prostě nebudu svým dětem dávat náhubky na pusu. To je můj názor a můžete s tím zase souhlasit nebo ne, ale já se hrozně moc na vás těším, pane Valenčíku, protože se uvidíme příští týden na srazu Svobodného rádia. Minulý rok jsme si podali ruku, popovídali jsme si, pohoda. A tak to má být. Od toho je pluralita názorů a to hrozně miluju. Jo, když prostě člověk se mnou nesouhlasí a já nesouhlasím s ním a o tom je ta diskuze. A to přesto, já hrozně mám rád. A přesto a to, na sebe nemusí nadávat. Ano, vážím si, hlavně asi strašně vás vážím, pane Valenčíku. Jo. O to jde, že si vážím to člověka, s kterým diskutuju a tak dále a vážím si prostě lidí celkově. Tak. A přeju dobrou noc. Dobrou noc. A nebudu zdržovat. Dobrou noc. Co jste říkal, já jsem nerozuměl o tom, že bude... No, že to bude tvrdý, že asi se bude diskutovat velmi ostře. Ano, tak týden. Bude se diskutovat právě proto, my to děláme, abychom se sešli. Takže já se těším taky, až se tam uvidíme. To je kolikátýho přesně, to je v sobotu, to že je příští sobotu, 12. A je takže to od 13. Sobotu. Hodiny. O 13. Ukladna hodiny. A další sobotu Brno, no, tak já se musím naplánovat, jo. No a můžete přijet i dřív, protože se tam docela dobře vaří. Už je to vývoj, už je tam to připravené, takže je to domluvené. No jo, ale my napřed půjdeme na výlet určitě, jo, já tam naplánu, tam pojedeme do toho skanzenu, který je kousek na levo od dálnice, tam víte kde. Nevím, tak kterým si jde. No, když se jde kousíček za tu odbočku, kde jo, se sjíždí, jo, tak myslíte? Asi 10 kilometrů, tak tam je doprava krásný skanzen. Jo, já jsem tam nikdy nebyl. Takže my to s manželkou tam projdeme a pak přijdeme na oběd. Dobře, budeme se těšit. Jdeme dál na další otázky. Dneska tak. Dobrý večer, pánové. Pane Valenčíku, ráda vás poslouchám, ale dnes jste mě opravdu zklamal. Váš projev ke koronaviru, promiňte, to byl dobrý blábol ve stylu naší USA ČT. Mnohem jste mi připomněl moji šéfovu, která zřejmě brzy umře na koronavir, ale strachem. Pokud by to opravdu byl nebezpečný vir, věřte tomu, že všechny ty elity, politici, umělci a tak dále by už dávno zalezli do krytu a nevylezli. Rouška. Myslíte, že to bude stačit? Není to málo? Děkuji, Monika. No, já jenom si přeju, aby lidé poslouchali a vyjadřovali se k tomu, co jsem říkal, a ne mleli ty věci, kterýma jsou denodenně zahlcovány na Facebooku, jo? To je, co mám k tomu dodat, no? Tak další dotaz z jiného ranku. No, není z ranku, je to zase u koronáči. Hezký večer. Jaká je pravděpodobnost, že virus způsobí lockdown? Děkuji, Pepa z Liberce. Já nemám rád anglické výrazy tam, kde může být česky. Já tomu říkám domácí vězení. A nebo karanténa. Tak, pane Valenčíku. To je velmi, velmi obtížná odpověď. Mně těch dnesních 460 18 hodin, to znamená přes 600 zítra, To je obrovský skok, jo, toto by mělo, a teď vůbec ještě se neprojevilo to sestěhování populace, jo, po prázdninový. Kdyby to takhle pokračovalo, tak jsme v situaci, kdy budeme muset zavést restriktivní opatření jako v zemi, kde to takhle vyskočilo, a pak nějaká diskuze o rouškách je něco o něčem úplně jiným, to je o tom, jestli bude moct člověk vyjít z bytu, a to bych si hodně nepřál, protože já jsem člověk, to už bych cítil jako omezení osobní svobody, ne to, že si musím v tramvaji nasadit roušku. Záleží to, jak začneme brát vážně, co se děje, jo, a jak si někteří lidé přece jenom uvědomí, ti, kteří říkají, jsem je zklamal, že se stali obětí manipulace, a já jsem o tom hluboce přesvědčen prostě, a
a velmi mě mrzí, jaký procento lidí se takto zmanipulovat nechalo. Jo, a mrzí mě, že lidé, kteří vůbec nemají představu o tom, jak třeba funguje odborná sféra z hlediska analýzy takovýchto událostí. Ona má své problémy, já jsem jejím kritikem, ale oni vůbec si neuvědomují její roli a věří lidem typu Žaloudík, Peková. Já nevím, co k tomu mám dodat. Prostě musíme se víc snažit přemýšlet. Já nic chytřejšího neřeknu k tomu. Já dnes mám telefon, protože jsem ho vzal. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Jiří Stůj Žilina, zdravím vás. Zdravím, pane Stůj. A zdravím pana Valenčíka, váženého hosta. A mám takový dotaz mimo téma roušek a korony. A tak mi napadlo, když Pepa ze severu tam mluvil o dětech a o výuce, jestli pan Valenčík neplánuje nějaký projekt ohledně výuky matematiky. Já vím, že umí krásně vysvětlovat matematiku pro děti a vůbec jako kantor to má zvládnutý, tak jestli neplánuje náhodou nějaký projekt tady toho ražení, kdyby rodiče třeba mohli pustit dětem místo televize třeba nějaký video, kde by vysvětlil část nějaký základní matematiky. Třeba jestli tadyhle z toho nenapadlo, tak jenom takovýhle dotaz mimo téma roušek. Děkuji za odpověď. Ježíš, to je krásná otázka. Opravdu, já jsem vám za ní hrozně vděčný. Já jsem několikrát uvažoval o tom, že bych šel odpočinkově učit matematiku na střední školu, na to mám aprobaci, to jsem i vystudoval, učil jsem na střední škole matematiku a je to nádherné, protože tam se dá ještě něco změnit a možná, že se pustím do toho, protože výchova té racionality musí začínat někde efektivně, že se někdy pokusím udělat něco pro populární výklad matematiky, tak aby lidé pociťovali, mladí lidé pociťovali vzrušení, když se dívají, co se stane z toho, že řekneme, že existuje jednička a když existuje jednička, tak existuje o tuto jedničku něco většího a platí to pro každé další, pro každou další entitu takto vytvořené, že z toho najednou vznikne všechno až listy kapradiny. Tak to je něco, to je fascinující příběh zobecnění, které by měl člověk mít v hlavě jako schopnost, která mu umožňuje chápat ten svět. To je velmi lákavý, možná, že na starý kolena se do něčeho takového pustím. Děkuji za nápad. Já děkuji, kdybyste náhodou chtěl, tak určitě svým dětem to pustím. Děkuji a budu dál poslouchat. Naschledanou, pane Stůj. Naschledanou. Tak já tady mám další otázku. A čím se vyléčili ty tisíce vyléčených, kteří neleželi v nemocnici, pane Valenčíku, ptá se Ivana. No, měli lehčí průběh, zafungoval imunitní systém. Ten náš známý, pan Havránek z té Velké Británie, tak ten se léčil paracetolem. U nás se tomu jmenuje paralen, protože nic nedostal jiného. Ano, no to je antipyretikum, snižuje teplotu a tak dále, ale zrovna, já si myslím, že zrovna s takovým úspěchem si můžete dát každý večer stopečku slivovice, že to taky neuškodí. Tam nějaký dneska účinný příliš látky proti tomu průběhu nejsou, ale chce to brát něco, čemu věříme, že nám pomůže a co nějakým způsobem aktivizuje ten organismus, co může být paracetan, obyčejný acylpirin, stopečka vodky, jak doporučuje Lukašenko, nebo u nás bych radši zůstal věrný našemu tradičnímu nápoji, že jo, nepřehánět samozřejmě větší množství alkoholu, může ten organismus oslabit, ale to je asi tak nejlepší, co může člověk dělat, když se léčí doma. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jirka v Ostravě Poluby, zdravím vás, pánové, a já bych chtěl jenom připojit takovou drobnou poznámku do té vaší koronavirové diskuse a víceméně z neutrální pozice, nemám na to vyhraněný názor. Já bych jenom řekl, že není možné srovnávat počet nemocných a obětí chřipky a koronaviru, protože se k ním nepřistupuje stejně, tím myslím
chřipce a ke koronaviru. Proti koronaviru jsou určitá opatření, tedy roušky a tak dále, zatímco proti chřipce se zase změnu rouškuje, očkuje, jsem chtěl říci, ale jiná opatření se proti chřipce nedělají. Takže jedině, kdyby se žádná opatření nedělala ani proti chřipce, ani proti koronaviru, tak bychom to vlastně mohli objektivně srovnat. A když už jsme u toho očkování, tak bych se chtěl zeptat pana Valenčíka, jestli by se on sám nechal anebo nenechal očkovat. Protože zase víme, že byly zaznamenány případy, kdy lidé, kteří prodělali koronavirus předtím, znovu ten koronavirus dostali, takže tím by teoreticky padala celá filozofie očkování, protože očkování je založené na protilátkách. Tak by mě zajímal názor pana Valenčíka. Děkuji. Na to mám poměrně pevný nástroj. Řekl jsem ho několikrát. Očkování proti chřipce je částečně účinné. Já jsem dokonce byl, když jsem stoval v Oděse, dvakrát proti chřipce očkován, ale já jsem se chřipky nikdy nebál. Ono to je skutečně z jiného těsta. To je úplně jiný typ víru. Pokud se týká tohoto víru, tak já se domnívám a uvidíme, já se domnívám, že dlouho nebude žádná účinná a bezpečná vakcína a já bych se rozhodně očkovat nenechal, protože on má jinou logiku šíření. A já řeknu proč. Ten základní kmen, který se snaží chovat se šetrně k tomu hostiteli, o tom jsou hluboce přesvědčen, tak ten může to, co uděláme jako abychom iniciovali ten imunitní systém, tak on si to může přečíst jako přítomnost konkurenta v těle a právě se začít replikovat se zvýšenou dynamikou. A vlastně to očkování bude mít úplně opačný efekt, že nabudí ten původní přítomný, neškodný, ochočený nebo spřátelený virus a dostane ho do polohy agresivní a může toho člověka i zabít. Takže já jsem tady velmi skeptický, že se podaří rozumnou vakcínu vyvinout a budu hodně dlouho se dívat na výsledky. Je možná, i za určitých podmínek by bylo možné takovou tu vakcínu vyvinout, ale rozhodně je to otázka mnohem delší. Čili vakcína nás podle mého názoru nespasí. A to říkám jako člověk, který si pamatuje spolužáky, kteří nebyli očkováni proti obrně a byl na ně hrozný pohled. Já jsem ještě z té generace, která prošla tím raným mládím bez očkování proti obrně a vy si nedovedete představit, co to bylo za těžká poškození organismu. Patřím do té generace, které se začalo očkovat i proti neštovicím a nikdy jsem proti očkování, proti neštovicím nebyl, naopak, mám na rameni takový ty znamínka po tom očkování a dokonce jsem byl očkován proti steklině, protože mě v Oděse kousl pes a když jsem jim řekl, že jim ho tam nepřinesu, což jsou rád, že už jsem toho psa pak nikdy neviděl, tak jsem dostal 30 injekcí do břicha, které mě možná zachránili život, ale to se dá těžko posoudit, protože jak by to dopadlo, kdyby se nenechal očkovat, tak to nikdo neví, nikdo z tohoto světa. Čili obecně proti očkování, proti virům nejsou, pomáhá. Ale proti tomuto viru bych se bál se nechat očkovat, budu se vyhýbat očkování, varoval bych s předčtačným očkováním a nepočítám, že brzo bude. Další, já teda se nenechávám očkovat ani proti chřipce, protože jsem se dočetl v odborném časopisu, že se to před, v podstatě jako předvídá, jak by mohl zmutovat ten virus chřipky, takže se nenechávám očkovat ani proti chřipce, nenechám se očkovat ani proti koronáči, protože to považuji za podvod, tu vakcínu. Ano. Tak vypadlo to, já jsem tady jenom říkal, že já nejsem očkovaný proti... Vypadlo už, že to tady zase, ano. Že nejsem očkovaný proti chřipce a nenechám se v žádném případě očkovat proti koronaviru, protože tomu té vakcíně nevěřím. Ale tady další SMS-ka. A ta moje odpověď byla slyšet, nebo ne? Ano, byla slyšet. Až teprve, když jsem hovořil já, tak to vypadlo, takže byla slyšet. Výborně. Dobrý večer, pánové. Podle dnešního práva papež zrušil všechny své cesty až do konce roku 2021. Merkelová prorokovala velké zhoršení ekonomiky všude po Evropě koncem tohoto roku. Oba to berou sportovně.
také Bill Gates. Nevědí náhodou o tom viru více než my? Ptá se a děkuje posluchačka Emma. Já řeknu svůj názor. Já se domnívám, že nejvíc o tom viru vím pochopitelně já, že jo? To je tak napůl žertem. Ale že si ho bohužel nepřečetli a že takhle, že oni spíš ani vůbec nevědí, co nevědí. Vědět, co o tom viru nevíme, přece jenom předpokládá jeho určitou kvalifikovanou znalost a chce to nějaké studium. Já ho vidím z jedného zorného úhlu. Já nejsem žádný virolog, nejsem evoluční biolog, řada pojmů mě nic neříká, respektive musím si je vždycky přečíst a promyslet, když jim chci rozumět, když rozumět nějakému odbornému článku, ale přece jenom to jakž tak sleduji. Co to umím, tak je teorie her, já si myslím, že ona tady funguje velmi dobře, že každý organismus, ať chce nebo nechce, tak těm jejím zákonům podléhá a zejména organismy, které jsou hodně vyvinuté a hodně dlouho existují ve svém prostředí, ale já si myslím, že v jejich případě je to obecná ustrašenost. Že oni dělají preventivní opatření a nikdo neví, co z toho bude. To se přiznalo i při těch úspěšných zásazích toho prvního týmu, který byl nejlepší u nás, jak už tak bývá, že někdo nejlepší, tak je rozeženou. A oni také říkali, že neměli ve všem jistotu, že dělali podle prostě principu předběžné opatrnosti a pružně reagovali na situaci. To je jediné, co můžeme. A ten, kdo o tom viru něco ví, kdo zná nejnovější výsledky bádání, tak ví, že o něm víme stále pořád ještě hodně málo. Tak a máme tady další telefonát, slyšíme se? Aha, tak ten pán, teď se to nevyplo, tak já jdu na poslední, pravděpodobně poslední otázku. Dobrý večer. Pane Valenčku, necháte se očkovat proti covidu? Stejná otázka, Radek Teplice. To už se odpovídalo. Tady další otázka. Pane Valenčíku, proč vy nevěříte paní Pekové? Díky za odpověď, ptá se Luděk. Hezký, jednoduše položená otázka, jednoduše odpovím. Mně se spousta jejich úvah líbila a najednou jsem pozoroval, že ona měsíc, druhý měsíc nebyla schopna inovovat svoje názory, přičemž v odborném tisku se objevovaly nesmírně zajímavé články, myslím v tom top tisku, jo, těch opravdu časopisů, které se zrodily už před hodně lety a které si neudělají ostudu, protože tam se zveřejňuje skutečně to, co je ověřené. A mně to potom začalo připadat, že ona jenom dostala nějaké informace, aby byla tou figurou, která je reprezentuje a pak už nepokračovala, přestože třeba ta pozice umělého původu víru v určitých intencích by byla udržitelná, dalo by se o ní diskutovat. Já ji nevěřím z jiných důvodů, ale ona ji mohla držet, ale ona neznala nejnovější poznatky, kterými by tu svoji pozici inovovala. A tím se mě stala podezřelá, protože kdo jednou pocítil, okusil to jablko poznání a pochopil, jakou sílu má věda, vědecké poznání, překračování hranic poznaného, poznávání, získávání poznatků z druhých oborů, ten už by se toho normálně nevzdal. Proto jsem pro mě stala nedůvěryhodnou. Nevím, jestli se to přesně pochopilo, to, co jsem chtěl říct, ale je to jeden jediný důvod. Já pořád se považuji za vědce. Já mám další telefonát, už hodně času, tak prosím, můžete hovořit. Chtěla pana Valenčíka zeptat, proč by se ani virolog, ani biolog vlastně dehonestuje názor pana Žaloudíka ohledně koronaviru, který je nejenom onkolog, ale řadu let pracoval právě i jako v laboratoři jako virolog. Proč ho takhle jako dehonestuje ty jeho názory? To by mě zajímalo. Děkuji a budu poslouchat. Teďka je opravdu málo času, ale ty jeho názory jsou opravdu nekvalifikované a teď to říkám jako z pozice, kterou nejsem schopen v tom krátkém času odargumentovat. A už nám to zase vypadlo. Tak já bych rád tu odpověď slyšel, tak počkáme, až to naskočí. Slyšíme se, já slyším. Tak teďka můžete tu odpověď paní říci znova, protože to předtím vypadlo. Vypadlo, jo. Ano. Já jsem řekl, že pro mě skutečně nedůvěryhodná osoba kvůli obsahu těch jeho názorů. Já bych byl schopen s ním polemizovat, kdyby na to byl dostatek času, tak můžeme vzít tvrzení, potvrzení. Je to prostě, jsou to konjunkturální tvrzení, která postrádají oporu v argumentech a která jsou typickým projevem jeho osoby, tak jak po sobě zanechal stopu, mimo jiné svými hlasováními v Senátu. Takže
To byla odpověď volající datazatelce. A já se musím, pane docente, rozloučit, protože už máme po 9. hodině. Díky za váš čas, díky za vaše názory, které byly naprosto jiné, co se týče koronaviru, než u ostatních našich hostů nebo některých našich hostů, ale tím pádem jsem radši, že tady zazněli. Takže já se budu těšit na shledání 12. v sobotu v září. Budeme sice, protože nás tam počítám, bude víc než stovka, tak budeme muset mít roušky. Ale když si sedneme potom tam venku, tak tam v té restauraci, tak tam už mít podle nařízení roušky nemusíme, protože to je venku. Takže... Ano, budeme venku, doufáme, že bude dobré počasí. Mě jste tím navnadil, že tam přijedu, protože neraz zůstávám dlužný někomu nějaké vysvětlení. Většina těch dotazů byla inspirující, za to děkuji. S některými se asi budeme vyměňovat názory, což je správné. A děkuji všem, co byli schopni to poslouchat a omlouvám se, ale nebylo to zas tak jámal vova. Myslím, že nakonec si v těch nejdůležitějších věcech porozumíme. Ale samozřejmě právě proto jsme svobodné rádio, že tady svobodně zaznívají rozumné názory s obou stran. Takže za to děkuji všem, co poslouchali. A bylo jich hodně. Těším se na to setkání. Jo? My taky, my ze svobodného rádia a věřím, že i posluchači, jak se tady vyjadřovali. Pane docente, přeji hezký večer. A dobrou noc. A děkuju. Dobrou. Tak vážení přátelé, a my si pustíme Karla Kryla a já, no nepustíme, protože je dlouhej. Pustíme si něco kratšího, protože třeba Michala Tučného, protože já přitom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta je to také všechno, já vám přeji příjemný poslech a dobrou noc.